Velevážený pane starosto, za tyto počestné přifařené obce Kozodry, Koryta a Kostelecká Lhota se vás ptám, zdali nám dáte povolení k masopustnímu průvodu a radovánkám s ním spojené. Zavazujeme se, že budeme rozdávat dobrou náladu, přát plodnost polím, zahradám, mužům i ženám. Slibujeme, že co ukradneme, tak prodáme zpět. V tanci vyzveme mladé i staré, co na penězích vybereme, poctivě propijeme, k čemuž vás také srdečně zveme. Tak. Vážení, slyšel jsem všechny vaše sliby. Žádný už si nepamatuju. Tím lépe. Z toho, no počkejte, já vám řeknu, co, jaký já jsem, jo. Před dvěma lety, když jste začínali, tak jsem stával, že jsem se splet. Letos jsem odsud zoufale volal a říkal jsem si, co to je za apríl, když jsem tady a nikdo tu není. Takže vězte, máte starostu popletu. Takže, a popleta samozřejmě patří k masopustnímu veselí. Masku mám. Maska poplety. Takže, ale přesto, přeze všechno i tak. Ještě chvílinku se máš starosta. Teďka předávám vládu nad obcí maskám, starostovi a dva dny si dělejte, co chcete. Hurá! Vážený pane starosto, děkujeme za udělení vlády nad obcemi Koryta, Kozodry a Kostelecká Lhota, kteréž to právo vám s radostí zítřejšího dne opět vrátíme. Zítra ho nechci. Slyšíte to, jo? Až v pondělí po deváté. Ano. Nejdřív. Na podatelně. Přejeme vám pevné zdraví, nechť vás veselá mysl ve starostování neopouští a ještě jednou vám děkujeme a na to si připijeme. Tak nalévejte si všichni honem. My si taky nalejem. No, počkej, já mám nalejho. Tak pan starosta je bohužel vozem, takže... Takže si dá ještě jednu. Ale starosto! Rozbitou kasu! Tak na zdraví! Na zdraví!